Minule jsme zjistili, že s dřevěným mečem moc parády neuděláte. Sehnali jsme si teda lepší, pokosili pár nepřátel a vrhli se do dungeonu. Tam jsme ale rychle zjistili, že jsem dost plet. A to se dneska změní. Mám takové tušení, že dneska to bude souboj o čest. Jsme zpátky v minihře Sword Fighters Simulator. Tuhle tu první lokaci jsme minule dost v pohodě zvládli. Tamhle ten dungeon, kde jsme totálně pohořeli. Tyhle, proč jsou tady všichni tak OP a já takový plet? Já jsem dokonce i menší než ta ženská. Podívejte se na mě. Tak jo, to je život. Každopádně, můžeme pokročit. Máme tady další ascent, takže podívejte, už jsem legendary. Děkuju. A podívejte na tu sílu. Podívejte, jak to tam roste, jak se mi to líbí. No já se v offscreenu tak jako hezky pročistil tuhle tu lokaci, splnil tady všechny questy. Takže tady kostlivci, to je odpad, jo. Vy jste prostě zbytek těla, co zbyde, to i piráti, to je všechno, to je odpad. Potom tady nějaký kapitáni, easy. A potom kapitáni těch kapitánů. Taky totálně easy, takže i tohle úplně pohodička. No a dál nás čeká démonový kopec, ten se v offscreenu taky otevřel, ale tady už ta taková sonda není, protože teda takhle, ok, dobře, kecám. Že jsem on, dobře, tak samurajové už tady jako, to není na jednu ránu, hej. No a tady je ten moment, kdy bude muset začít hodně rychle makat, takže jako... Vidíte, tohle to je k smíchu. Taký samurajové mě přece nezastaví. Jdem nahoru, tady vás všechny pokosím. Okamžitě zepněte. O ne, no tak ten quest po mně chce 20 těch samurajů. Nemyslíš vážně? Jdem to nafermit. Ale co pak nám to padlo? To vypadá velice dobře. No ale pokračujem. Tak, questník hotový. Jo, hele, tady máme nějaký enchant, počkej. Tak dáme shard reload, ok, tady máme nějaký enchanty. Jde mi něco dobrýho. Coins 2, dobře, to asi je dobrý, není dobrý, já absolutně netuším. Ale máme to tam. Zároveň se můžeme podívat na upgradey. No jo, ty si můžeme dovolit. Něco jsme koupili. Co tady nějaký pětičky? Tři vejce najednou, pojď, dejte mi něco dobrýho. Hej, panda, jste jí neviděli silnou pandu? Tak, tady utrácím těžce vydělaný prachy. No tak aspoň toho legendárního. No, och, to byl rovnou mýtický 0,5%. To jste naše šance jako Titanic pet simulátoru a žádný mi nepad. Huh? Ale ukaž tohle, no tak tohle je moc pěkný. Ale, nazdar. Tak počkej, dokud tam štěstí přeje. Epický, nice. A legendární je to tam. Haha, to je krásná armádka. Tak hoši, pojďte se mnou. Máte práci. Jo, pozor, a tady máte i fakt index. A ok, já můžu další opět a equipnout, nice. Takže teď máme tady, ježiš, no tak to si děláš za rádno. Já myslím, že jsem silnej. Podívej se na mý pety. To je šílený. Si chvilku myslíte, že jste jako silný, ale pak zjistíte, že jste úplně nic. Tak v životě. No ale hele, máme ascent. Pojď, chosen, už jsme vybraný. Následuje, že máme 275, příští bude krát 555, než jsme měli na začátku. Tohle je velice dobrý. A podívejte na tu power, jak rychle stoupá. To je insane. Tamhle vidím ty bose. No tak už na vás ještě budu chvilku trénovat, to si děláte sran. Jestli jsou silný tak, jak vypadají, tak máme problém. Ale hele, už je docela dáváme. Tak hele, dva upgradičky, nějaký nový mečíčky. Tady ty už dáváme na ránu. Tyhle tak na tři. No a jdeme zkusit bose. Tak pojďte. Ty moje hošale, ty máš fakt, ty jsi fakt hnusnej, kámo. Za to tě musím rozsekat, ale bude to chvilku trvat, jak se tak koukám. Proč mají tolik života? To je extrémní grind. Ale od toho jsem tady správně. Já to nagrindím, nebojte. Pojď, zebni. Yes. Tak pojď, i ty. Nemáš čumě na to, jak tady zabijím toho druhého. Hele, upgrady už tady máme všechny. Nějaký nový mečičky. Tohle je meč. Tohle si ze mě dělal srandu, ne? Ale já se nebudu stěžovat. Já jsem rád. Jo, momentíček. Protože je provoz nějakých Roboxer fakt drahej. Obzvlášť pet simulator. Tak tady máme sponzora dnešního videa. Blíží se léto a dovolená a vy máte deprese, že to všechno stojí ranec. Sníte o dovolené na zaoceánské lodi, ale museli byste prodat všechny orgány i nohy, abyste si něco takového mohli dovolit. Mám pro vás řešení. Co takhle plavba lodí, krásné počasí, potápění ostatních lodí, torpéda a všechno úplně zdarma? World of Warships si odpovědí na všechny vaše problémy. Zahrát si ho můžete na jakýkoliv konzoli nebo počítači. Sebou můžete vzít všechny kámoše a užít si dovolenou společně. Přes 600 lodí, dynamický počasí, epické bitvy a nově i ponorky. Pokud vás tady tahle dovolená zaujala, navštivte odkaz cestovní kanceláře Housebook z popisku videa a jako dárek získáte 500 dublonů, 2 miliony kreditů, tier 4 loď, 7 dní prémiového účtu a 6 velitelských bodů. A to se vyplatí. Chceme zabít 5 bosů. No, by nemusel být problém.
Tak, cohle máme vyřízený? Na, quest si sežer 10% permanentně. Ještě máme Ascent. Slayer. No ale, čeká nás nová lokace. Jdem tam. Ojojoj. Ty mapy tady jsou nádherný. Ten ostrov tam? Můžu jít náhodou? Sady jako budu mlátit, vole, eskimáky. Tučináky? Co mě udělali? Fakt že jo, 5 tučináků. Chudáci. A co se má dělat? Mě nic nezastaví, kámo. Je mě líto. Je mě líto. Dostaneš přes zubu. Sorry. Why you bully me? No a pozor, tady už mají pěkný mečíky. Nakupem i tady těch pár eskimáků. Ascent. Dalších pár eskimáků. Odevzdáme quest. Dál mě čeká Yeti. No tak pojď. No tak, co to je za damage tohle? Teď se bojím, že na mě čeká boss a... Ježiš, to je tamhle ten Kriste, pane, co jsi zač? Ice King. Bíram vůbec něco, vidíte tam něco? To si dať srandu. OK. Tak to už nebojíš, musíte počkat. Počkej, máme na nějaký upgrady, máme. Tak nice, tak počkej, vyupgradit, co půjde. Ještě to nemáme na max, ale to je pída teda. Ale myslím, jak už jsem rychlej, ne? Jak se, koukajte, jak běžím jak Naruto. To je ono, to je ono. Tak hele, trošku jsem pofarmil. Nějaký upgradičky dáme. Všechno na max. Ascent. Wow. Spirit, to je ale spirit. Pofarmíme. Tyve, tak to bych si vzal dovolenou, než ho zabiju. Oh, dělej. Ještě kousek. Ah. Ho, je to tam. Podívejte, ty Yeti je. Yeti je, jo, je, jo. No prostě tyhle ty bílý mužičky, já už zabijím úplně jako, to jsou 3 seky. Ale jako, tyhle ty, to nemyslíš vážně, kolik máte života. No, další bustíček, to znamená, že tuhle lokaci máme taky hotovou. No ale já tady mám budík, ještě 4,5 minuty. A ty mistřiští z vás už ví na co. Ale ještě si pofarmíme. O, myslím si, můžu změnit zhled ty zbraně, že jo? Ne, nemůžem, já za to nebudu platit, tak to je clickbait. Co mě sdělat, tak si hnusný meče. Já to nezvládnu. Jo, on mi to sežral jeden meč a nic mě to nedalo. Peskem? To si až srandu. No nic, kašlem na to, dost bylo keců, jdeme do dungeonu. Z minula tady máme nevyřízený účty a já si je hodlám napravit. Jsem se dostal do 12. místnosti. Čas, který jsem strávil tím farmením, neříkejte, že se nevyplatil. Tak jo, 3 vteřiny. A jdem na to. První místo totálně easy. Co tady ty truhličky, ty mě jako ublížit? Jo, hele, nejsou se mnou jiný hráč? Na mounta? Tady jsou mounti v té hře? Dobře, to bychom se možná mohli dostat dál. No hele, tady už jsme minule měli problém, teď na jednu easy ránu, a ještě jsme na to 2. No a tady to jsme nedokončili, pamatujete si to? Tomáš nám to tam stříhne, já budu rád, když zabiju jenom jednoho. Jsem je nemohl zabít. Na teď? Místnost 11, úplně easy. A jdem na to. Místnost 12, máme tady bose, že se ten super vymazal. Na místnost 12 máme hotovo, ale hele, to nekončí. Jdeme dál. Vykosíme to tu. Se zrovna kam, až se dostanem. O ne, tady je náš starý známý. Jo, ale naštěstí v kam, ten týpek nás brutálně potáhá. Tak třeba zjistíme, kolik je tu místnosti. Ale i tyhle frajery ještě zvládáme. Co je tohle? Angel? Tohle je anděl? Si představuju démony. Ale všichni na jednu ránu, my jsme brutálně nafarmení. O, ty krozoušané. Zeus? Na jednu ránu. Na jednu ránu. 22 místnost? Jo, tak to jsou démoni tohle, dobře. Kam, a on je nemůže zabít. Počkej, co? Kamo, tak on nebude zase tak silnej. Jak to, že má mounta? Podívej se, jak já to tady vykosím a on nic. Hej, cítím se podveden. Tak to já ho tady budu táhat, jo? O, co je tohle? Red Devil. OK, tak ten už mi nedělal trošku problém. Tak, pojď, ale zvládnem ho. Tady už se na mumích dostáváme trošku do potíží. No, tak to bylo velký potíže, koukejte, kolik jich tady je. Tak to nevím, jestli stihnem. Ještě tři. Kuráka řežem úplně brutálně. Jestli bychom mohli stihnout, minutu na každýho, to půjde. No, jako zvládli jsme to, ale no tak tady, co to je to za Vinetuovo ženy tohle? No tak tohle, ježišmarja, tak to vůbec ani náhodou nezvládne. Minutu.
ne! Takhle jsme výrazně víc damage. Místnost 26, ale dál už se nedostane. Jako hele, quest jsme splnili. Dostali jsme swing speed, ok. Teď po mně chce 36 level, jo, no tak to si budeme muset ještě počkat. A jo, on toho mounta získal v tom kole štěstí. Jo, tady, no jasně, že jo. Tak to zapomněl, že taky štěstí mít nebudem, no tak zastav se, ne! No tak to není fair. Tak aspoň toho peta! Kašlu na to. Tak každopádně, já jsem spokojený, tahle ta hra bude ultra brutální grind. Podívejte se, kolik je tady těch lokací, těch portálů, těch nepřátel. Jo, ale tady je dokonce nějaký global boss. A podívejte, tady to farmí ty OP hráči. OK, co to má za pety? Jako, já se bojím, že tady moc nepomůžu, kámo. Jako, má 1 miliardu damage a já mu dávám 1,2 damage. A ten týpek 3,6, dobře. Jako musím říct, že víc grind minihru jsem dlouho neviděl. Takže pokud ten grind je něco pro vás, doporučuju. Já myslím, že se příště už budeme na něco jiného. Dejte se krásně. Čau, čau. Good.